Sponzor pořadu GameSell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách GameSell a Facebooku. Čau, tady Salmo a vítám vás u Titanfall Beta. Je to teďka takový novější, myslím. Je to novější, nevím. Dokončil jsem. What the fuck? Co to je? Je tam třeba toto. Tam pilot, jak to být za pilota? Rifleman, Assassin. Co ten má toto, ten má toto. Zkusím za Riflemana. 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 Aha, starting in 53. OK, jedná se o takovou... No, prostě je to... Counter-Strike, Battlefield, Kotko, to je takový věci. Akorát dva něco lepší, podle mě. No a měl by být už aj lepší zvuk ode mě, teda doufám. Jestli se to zase nějak nepodělá, což asi podělá, a to je jedno. No a nevím, jak dlouho to budu nahrávat. A už se hrozně těším. Tak, netrvalo nějak dlouho, než mě poslali ten beta klíč. Tak. Za den mě to poslali, když jsem se přihlásil. Tak uvidím, jak mě to bude. Ten trénink byl teda opravdu zdlouhavý, ale to byl. No, jedna. Jedem. Aha. Aha. Uvidíme, jak dlouho potrvá jedna bitva. Ještě tak si dám dvě. Možná. Možná. On to na nejvyšší detaily a uvidím, jak to, jak se to bude sekat. Oh. Aha, dobře. Tak co bude? Rifleman. Assault. Tak to byla... Velká chyba, velká. Ne, tak co vidět? A tak ne, 30 FPS. 50, 60, no dokonce. Co chceš? Tak jo, hraju úplně první hru. A celkem vlastně svědí hlava. Jdeme tady zatím, protože on... Ne, nejdu, já půjdu jinam. Už cítím kulky. Ty vole, to jsem já. Tady někde. Tupni. Já se neumím orientovat, to je hrozný. Ach jo, to mě nepůjde. Tak jo, jdem se snažit. Je to Battlefield, nikdy jsem Battlefield mulťák nehrál nebo něco takového. Yes, double kill, brutálně já. Assist, OK. Hello. Za dvě minuty mě tu tam rady. Shit! Ale dobrý, pojde. Zatím dobré, myslím. Nejsem úplně jako nejhorší. Tak jo, jsem nejhorší, já tak jako... Hraju to poprvé, myslím, že něco takového se dalo čekat. Ojejejejej. Oh, oh shit!
Jo, v pohodě, jedem dál. No to víš, že jo. Tam. No, myslím, že se mi to povedlo, ne? Jako co tu je? To nesmí. Aha, naše. Okay. To je nefér. Vy to mě zabije na jednu ranu. Ech, já mám neviditelnost. Pustě. Zadl jsem někoho? Myslím, že jo. A to je nefér, když tam jako ke mně přiběhne titán. A jednou si dupne jako co já, že si to mám posrat nebo co. Já chtěl vystřelit na něho. Chytneš. To mě nepovedlo, chápu. A trefl jsem ho. Já tak já to neumím jak on, no co? To žije. Tady to žije. Žije. Hey, your Titan's good to go. Call it when ready. Dobře, takže já jsem mušu si shuffleovat. You got it. Stand by for Titanfall. Dělej, kámo, dělej. Mám takový ponětí, že je po něm. To nebylo jenom ponětí, to byla krutá realita. Tady se něco děje. Tady mě náš, sorry. Jsem nechtěl. Takhle jako takhle vyžeral. Pilots, looking pretty grim. We don't have much time left for a comeback. Pull it together. What the fuck? Co bylo? To by bylo. Guys, we lost. Fall
To je jedno, já se omlouvám, že nemluvím, ale tohle je prostě, že nemůžu mluvit. Šit se pryč. Je po nás. Jak se to mám dostat? A tam jsou nahoru. Dobře já. Já tohle byl brutální. Jsme jenom 5, 4, nevím, já jsem to nespočítal. 5 kills, 2. Ty tanky. Hej. Co to je, když jsem zabil? Teď minut, dám ještě jednu hru. Brutálně. New pilot laid out. OK. Aha. Tak to zase rychlomeno. To mě baví. Nejsem zase tak špatný, jak jsem si myslel. 50 vteřin, to je dlouhý. Nic. Tohle je nejlepší. A když tady tohle má lupu, by mě zajímalo, jestli se můžu nějak upravovat. No, ale hra je to brutální teda. Takový je trošku chaos. A to musí být. Tak jdem 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 9. Oh, to je hustá mapa. Zase mě píše Sentex. Já mu neodepíšu, protože zrovna natáčím. Jeď! Vedem si na. Prostě byli postavili nějaký velký zdi. Ha! Custom... Já můžu si sám dělat. Tak to je dobré. Teďka zkusím pak za tanka, abych měl. 3, 2... Jedna a běž! Jump! Žijo! Tak, zase, pojď, naběhni FPS-ko. Říkám naběhni, ne klesni. Ale okamžitě naběhni. Ty rozuměla? Ne, já chci nahoru. Tady to týka poběží. Co nahoru? No, parádička. Kdyby se hodila víc, když pohal tam. Ale. Já
Titan will be ready in 2 minutes. To je sviňák. On prostě takovou kopačku čakovou, to není povolený. Nedej tam já, padni. Dlouho. Jsou titána? Ne, až potom. Jako vážně? Brkovnicu? Ale to nemá ně. Ne, teď se nelaguj, teď nesmíš. Dneska ne. Before they get to the evac point.
before it gets away. Vyhrali jsme, já nejsem poslední, to je brutální. Prostě 2 na 4. Titan kills 1. Jo. A já, nebo ještě, že bych nahrával chvíli. 20 minut. Já myslím, že to je dobrý, že to stačí 20 minut. Podle mě to mě brutální hra. Mazec, mazec. OK, takže, jestli Floby líbeme, takže, pokud se vám tato ukázka ze hry Titanfall, která je ještě ve fázi beta, líbila, nezapomeňte dát like, kdo nemá, tak může odběr a čau příště.